Takže ahoj, vítejte u dalšího daily vlogu. Dneska je pondělí a už nevím, kolik jatýho. Každopádně je cca půl 11. ráno a já jsem vstal asi v 9, udělal jsem si snídani a šel jsem uploadovat. Ano, to není stejně asi vidět, ale jo je. Šel jsem uploadovat a nastavit videolbook neděle, co znamená, že jsem si chtěl vydat dřív. Respekt já. A teď já natáčím tenhle ten a dneškem, jakožto pondělkem, jsem se rozhodl, že tak trošku změním svůj styl pobývání doma a udělám trošku zdravější, takže si teďka každý den chodit běhat a mít nějaký každý den nebo aspoň obden nějaké odcvičení doma. Takže za chvilku vyrazím běhat asi do lesa, který je tam někde za domem. A vezmu vás sebou, pravděpodobně teda vojenský újezd, takže když mě tam musí vyhodit, tak to bude sranda. A to je asi teďka všechno, co vám můžu říct. Můžu říct akorát to, co jsem vlastně řekl v minulém vlogu, že už jsem to ani říct nemohl, že YouTube vyrendroval ten kousek prvního vlogu, ten začátek, 38 vteřinový začátek toho streamu, který jsem potřeboval, YouTube vyrendroval o 3/4 na 12. To znamená, že draze stihl dřív stáhnout celý záznam těch prvních 2 hodin v tom Full HD, vystřihnout mi těch pár vteřin, vyrendrovat, nahrát a já to stihnu stáhnout. A bylo to asi o hodinu rychlejší než YouTube. S tím se teda omlouvám, že jsem nestihl daily vlog pátek, sobota vydat ani v neděli, že jsem vyšel, dneska asi 1 ráno. Protože prostě můj internet. A daily vlog z dneška vyšel, respektive se včerejška vyšel dneska v 10. A tohle to by mohlo být buď dneska večer, anebo zase zítra brzo ráno. Tak v podstatě, když řekl, že jsem dneska vstával, tak... Vypadně ještě, abych zhrnul, co jsem dneska dělal, tak jsem říkal, co jsem dělal, potom jsem vstal z postele. Předtím, než jsem přilehnul do postele, čili asi do 2 rána jsem dostříhával nedělní videoblog a dodělával pár věcí, takže ten měl být hotový. Já se podívám, hop, zdali se mi stáhla už či nestáhla. Výborně, už jsem mi stáhla apka na běhání, nebudu říkat, jakou používám, ještě budu dělat reklamu. Až mi to platí, jak se dohodneme, jo. Ale já se asi dopřejmě víc, to uvidíme se v lese. Já přemýšlím si, že jenom nějaký jiný sluchátka na běhání, protože běhat To asi nevíte běhat s tímhle. Nevíčko, vítejte v lese. Já jsem si právě odběh na své aplikace svůj první out běh, který měl 10 minut, uběh jsem to kiláček a kilák celý 6, já než tak potom hodím print screen. A teďka nebudu kluku vidět, já vím. Jsem tu v lesi, ve vojenském ujezdě Libavá, což je prostě kam by se asi úplně normálně chodit nemělo. Tohle je zelená zóna, jsou tady jenom bunky po rusácích. Co tady pokud nějaké nalazíme, potkáme se u něj. Jsem tady zhruba teďka 1,5 kg kurbaráku, nic moc. Jinak doběh jsem se teda měl, jsou to jako 10-minutový běh, 10 minut čistýho běhu, když jsem dostavil. Například kvůli písničkám, tak mi to ten běh pauzlo. Mám dost celkem, zase jsem to jako rychle. Tady točí kopec, jako na to člověk řekne. Kiláka půl za 10 minut, že to je velký hovno. A ono je, ale do kopce. Tak, teď jsem jet. Jinak vidíte, jak jsem říkal, že jsou lepší špuntový suchy a teď jdu nějaký sehnat. No, špuntový jsem nesehnal, tam si svoje starý. Tady už napevno. Přilepený jsou nějaký. Dá se to poslouchat, hrajete dobře. Dá se běhat a pokud potkám bunker, tak se uvidíme u něj. Pokud nepotkám bunker, tak se uvidíme doma, pravděpodobně u nějakého tohle, co mám v plánu jako cvičit dál a u oběda. Dneska v dalším plánu měla být doktorka Pitoma 17-letá prohlídka, zase naštěstí nekoná. Dneska tam chodit nemusím. A dále v plánu mám teda začít editovat už tenhle vlogík. Prostě se do toho drzeho skriptu včas, jsem ho prostě nestih. Mám dost, dal bych si nějakou vodu. Já si kousek půjdu a pak doběhnu domů. Jo, jsem mama, bych se měla kapul. Ale mama byla spáno a jsem stále jako je trošku mimo a jsou prázdniny přece jenom. Takže se uvidíme. Já vám ještě jenom takhle dokola posílám pozdrav z aktuální pozice lesa a čau. Vyběh jsem na kopec, abych vám ukázal výhled, vidíte kopec, zbytek za mnou. Stál jsem až nahoře, bohužel to zarostlo, ale byť jsem tady byl těch pár let naposledy. Není vidět, takže teďka nebudu vidět, já budu vidět výhled. Thank you.
No to je spod kousek od mýho domu, teďka si nevidím do okna, vidím na zahradu úplně spodem. Mám odběháno, je to přes 2 kiláky, tak ať jsem vidět. Jak tady je to místo, kde jsem to česně z vás viděl video, přihláška do soutěže u kanálu kerbalspace.cz. Kerbalspace, já jsem jistý, abych tím to neposral. Tak tady, přijel tady, jsem v tom videu ležel na zemi. A tam kousek dál jsem křípnul a to byla téměř zima, tak tady nebylo moc zjišťovat, tak krásně vidět. Tady já jdu domů, dám si sprchu a odpočinu a večer dám ještě nějaké pocvičení. A mezi tím pracičku, takže čest. Jsem se tak pěkně pustil na toho skriptu pro Drazeho a co to jsem na tom začal dělat, co to jsem na tom začal pracovat, došel mi e-mail od našeho poskytovatele, vlastně nejmenšího našeho VPS, který používáme na filtrování případných útoků. A vlastně používáme to jako náš VPN server. A e-mail má sdělení zhruba o tom, že z našeho serveru odešel útok někam do Německa, pokusil se o útok na přihlášení na jiný server, naše adresu v tu chvíli zablokoval ten server a poslali report za útok. Hosting pro mě chtěl vysvětlení a opravu. Jsem si jako chvilku myslel, že Forbesy prostě hráblo, nebo že teda hráblo mě nebo Drazemu a bohužel to nebylo na straně Forbesy. Hráblo pravděpodobně mě a byl tam uživatel Radio, starý, to něco nějakého testování, neplatující, bychom ho tam někdy dávali. A ten uživatel měl asi slabé haslo, nebo nevím. Absolutně nevím, co tam ten uživatel dělal a co, jaké měl práva a tak dále. Já vím, že měl práva jen do své složky, byl to normální user. A tam uhodl heslo nějaký týpek z Rumunska. A z toho prováděl ty útoky. Účet je smazaný, data smazaný, IP je zablokovaná. A aktuálně teda generujeme nové certifikáty, protože neměl by se k tím dostat, ale pro jistotu, kdyby se dostal naším SSL certifikátům šifrovacím, tak může kdykoliv rozšifrovat ten trafik a získat přihlašovací hesla všech uživatelů, bez toho, aby se to my nějak věděli. Což znamená, že certifikáty musíme udělat nový, tuky, když od sama testeru už nemá jak dostat, tak přistupujeme nový certifikáty a ty jeho budou neplatný. Na to se teďka pracuje, takže jsem film použil pozastavit práci na skriptu. Takže se nemusíte bát, vaše data jsou v bezpečí, ještě s Forbesy prověřujeme celý to VPS, když tam nikdy není nějaký problém. Ale taková moje malá demence pozdílá opět moji práci, jinak právě 14.40. Jenčík tvrdil, teď mi napsal, že prý udělá něco podobného jako já, takové ne daily vlogy, ale nějaký projekt ohledně toho, jak pracuji na rádiu a chce to mít lépe obsahově zpracované. Tak čekám, Bender, doufám, že mě porazíš. Já se teďka přemístím na práci zpátky a ten skript za chviličku, protože už mám generovat certifikáty a mám hotovo. A pak se vrhnu asi do stříhání toho daily vlogu a nevím, vždycky se někde se potřeba dělat, ty okna ještě musím někdy domývat. Takže se mějte a uvidíme se, až potom bude něco zajímavého. Víte, to jsem si tak už myslel, že dnešek bude pomalu cestou na Forbesy klidný. Aktuálně 9:45 a jako by to nebylo málo, počkejte, odcituji prosím pěkně. Evo Sting, spadlo nám totiž TSK, crash up, co teď to nás skočilo? Odpověď odosud. Nyní je nás zde poměrně silný útok, situaci řešíme, což znamená, že TeamSpeak je under attack, tentokrát pod DDoSem. Takže dnešní den je ve znamení útoku na Live Games. Já doufám, že si to na ní všichni užívají, pánové, mám vás rádi. A já nevím, co já to prostě mám říct, ale člověk si prostě vezme takhle nůžku. Takže jo, já nevím, no, to nic nefunguje a tady. To už tady prostě nemáte, jenom na to kašlu a jdem si dát žil. Ne, je to lepší. No, co k tomu říct? TSK vypadá, že už je stabilní a že jede. Takže můžeme zavřít nůž. Jinak, zjistil jsem, že mám asi fatální problém s pitím virelu, protože když se podíváte tady takhle. Tak ona už to jaksi není jediná plechovka, co tady mám. A pozor, odpověď dosu. Give me a second. Hraniční routery teď už tuto chvilku nestíhají, proto je takový velký problém routovat. Když jsem se zeptal, proč tedy, že na ně útok, tak počítač končí až u nich na serverech a ne někde jinde.
Takže teda to vlastně k ním doletěli, ale protože je útok, tak už se vlastní meta centru, kde měla být teoreticky natažena 10 gigabitová optika, nehřeší. A co jsem stihl za dnešek? Já jenom koukám na tu podporu, jestli třeba nepíš něco zajímavého, jako mistraček. A co jsem stihl za dnešek? Opravili jsme teda tu Form City, což bylo naklidně plánovaný, takže tam musím dodělat virtual scale, to je taková easy větička. A začal jsem pracovat na tom drazeho skriptu tady aktuálně, než mě vyrušil. Než mě vyrušil pát PSka, tak jsem tady pracoval, vlastně není věc, co? Ní, telefon, ukážeš, co se tam je? Já zavřu tu okno, tak třeba je tam moje smačina, tak, to mohlo být vidět. A, teď jsem tu šenom connection lost. A, ano, ikonka z červená, ale to asi fakt nevidíte, ale ikonka. Já, ikonka je červená. Takže, ty spíte se dávno. Každopádně toto je teda virtuální Debian a na tom jsem právě testoval teďka pro drazového Yogurty skriptu a dělám ještě vlastní úpravu do něj, aby podporoval automatické stažení toho Megatools. To teďka chci otestovat a teď musím přešit TSko. Takže, jdu to napsat na Facebook, že padlo TSko. Dnešek je totálně jeden na nic. Ztratil jsem se při běhání, v lese to jsem nestihl ani ukázat, protože jsem se tam ztratil a chtěl jsem to natočit jako zajímavou část vlogu, jsem se ztratil v lese. Toto lese se jako nesmí chodit totiž, jo? To je jako vojenský lev, právě to vojenský újezd, to jsem říkal, takže to není úplně povolené. A protože jsem chtěl vytáhnout telefon, když to natočím, tak jsem si všiml, že kousek ode mě je zaparkovaná bílá felina s technikou. Tady tam někdo si sekal dřevo. Tak jsem se rozhodl svobodně rychle zmizet, abych ještě neměl problém s toho, že potulaju po lese, kde nemám co dělat. Takže jsem nenatočil, jak jsem se ztratil a doběhl jsem až domů. Natočil jsem až ten výlet na domem. Takže kromě toho výletu a kromě jsem si nějak dobře zaběhal, je dnešek úplně napitý den, umýval jsem okna, vlítly na mě vosy, kterým jsem musel zdrhat. Teďka tohle a ještě forci, tyjo chlapci, já jdu spát prostě dneska ne. Já už vždycky nic dělat nebudu a nejdu dopestat byly, ale jdu spát. Nevím, dělám zdarma reklamu, je to fakt dobrý bítí. A dobře, nepůjdu ještě spát, ještě budu něčem pracovat. Mějte se pěkně a tohle je pro dnešní den o všechno. Já mám buď ještě dneska přes noc, respektive teďka jako brzo ráno, anebo zítra normálně a nevím, no jestli máte nějaký nápad, jak vylepšit ty daily vlogy, jestli byste třeba víc chtěli vidět, tak mi řekněte. Přitom tenhle koncept ještě úplně neznám, tak je to pro mě taková jako velká neznáma. No nic, už teď kecám zase 5 minut, nikdo to nezajímá. Mějte se pěkně, Roucík se loučí, Vlekovky se loučí, já se loučím, Debian se loučí, všechno se loučí, padlej TeamSpeak na nás sere a čest. Aktuálně 0.04, jak vidíte tamhle. Nevidíte. Tak, už jste viděli na Debianu. aktuálně tady s klukama špíluje Factorio a já z hluku budu spát. A chci ještě rozstříhat ten daily vlog, což teďka svěku Factorio a pustím se na stříhání toho Debiana, který teďka koukáte. Dnešek byl fakt zajímavý den, TeamSpeak už teda jede, už vypadá stabilně a prej k tomu vydají nějaký oficiální vyhlášení. Až bude, přečtem si ho. 0.05, já už půjdu spát, video opět došel. Zítra mám zase asi další běh a zase nějaký... Tak, sorry za střih, já jsem tady drobný family a tak. Každopádně já už teda budu dodělat, uvidíme se pravděpodobně zítra ráno. A tady nevím, jestli slyšíte kluky, každopádně se mějte pěkně a ahoj.